Už je to téměř 11 let, co jsem tady byl naposledy. A je úžasné, že ta show běží tak dlouho. A byl jsem moc rád za to dnešní pozvání. Jsem se na ní těšil, je to úžasná show a pan Kraus je stále těch 11 let ve formě, tak se moc těším. Představu, na co se mě ptát, mám tedy, protože určitě budeme řešit můj koncert v Carnegie Hall a budu mít s sebou také housle, takže předpokládám, že si budeme povídat o tomto krásném nástroji. Nicméně u pana Krause člověk nikdy neví, tak se nechám překvapit. Já otázku určitě připravenou nemám, ale když budu mít možnost a budu mít pocit, že bych se ho mohl na něco zeptat taky já, tak to určitě udělám. Před natáčením se cítím dobře, dneska byl slunný den, trošku mi to zkazily ty další bombové útoky v Bruselu. Nicméně taková je bohužel realita, je potřeba s tím něco dělat. Nicméně zrovna teď jsem v šatně cvičil na housle, takže jsem si přidal další půl hodinu do toho dnešního cvičení, tak v tomto ohledu se cítím dobře a na show se opravdu těším.